Tak teď tu máme jednoho z nejvýraznějších hráčů Vsetína, Honzu Chalupu. Tak asi je první otázka, Honzo. Dneska vedení 4-0, nakonec 5-4 prohráváte a ve finále jste rádi za remízu. Jak bys okomentoval ten průběh toho utkání? No, je to pravda. Nakonec jsme to zachraňovali ještě remízu. Ale tak byly tady prostoje, čekalo se na hřiště, vypadalo to špatně s hřištěm. Nakonec se to odehrálo tady, což jsem i já rád, že se mi tady hraje dobře. A začali jsme výborně, 4-0 jsme vedli, nebyla v podstatě žádná chyba od nás. A pak to přišlo, jak kdyby jsme už mysleli, že se to doklepe samo. No. Začala to vložka, pak trošku škoda singlu, kdy byl Vaco na útoku za devítek v prvním setu. A pak se to na nás nějak začalo sypat a nakonec jsme to museli zachraňovat ještě. No. Kde se by tam stala nějaká ta chyba, taková ta zlomová, že najednou ze 4-0 na vás padla taková deka, kdo třeba tam mohl vyhrát a nevyhrál, nebo v těch trojkách se to lámalo, pak v těch otočeních, nebo kde byl ten problém, že to vlastně dospělo až do takhle dramatického konce? Já myslím, že v těch trojkách odvetných, no. Že i já jsem měl vyhrát trojku, i Brutus mohl vyhrát trojku, no. Že tam podle mě se to zlomilo. Vy příští týden vlastně hrajete v Čakovicích. Vy už teď máte jisté, že budete druhý nebo případně nejhůř třetí. A v Čakovicích vlastně příští týden společně s naším okolem v Modřicích budete hrát o to, kdo skončí druhý nebo třetí. Tak věříš se na ten zápas a... Jo, tak jako není nikdo, na koho bych se nevěřil, ale strašně záleží vlastně v Modřicích, jak Modřice do toho vstoupí, jestli budou v plný sestavě nebo ne, a my se nemůžeme na někoho ohlížet, prostě musíme aspoň remizovat v Čakovicích a budeme druhý. No. Vy vlastně obhajujete titul z loňského roku. Věříš si, že i letos by tam mohlo cinknout to zlato s tím, že vlastně, když kdokoliv z vás pak postoupí přes tu první část playoff, tak v semifinále pravděpodobný je dost, že půjdete zpátky na Čelákovice. Tak věříš tomu, že vyhrajete vy, nebo čekáš problémy? Tak to je strašně ošemetný to playoff, to je úplně jiná soutěž. Je to v krátký době, že ve 3 týdnech 3 zápasy, v podstatě, když to půjde na ty 3 zápasy a tam se prostě může stát cokoliv. Ale samozřejmě oba bude strašně těžká. Základ je se dostat do finále, jo? A v tom finále se může stát jeden den, cokoliv. A i jenom hrát to finále je úplně úžasný pocit a strašně rád by si to zopakoval. Tak hodně štěstí, děkuji. Díky. Tak, teď tu máme jediného slovenského zástupce z Čelákovic, Janka Kilíka, který si dnes zahrál vlastně proti svým reprezentačním spoluhráčům. Nejdřív asi je stejná otázka jako na Honzu. Jak se to vůbec stalo, že najednou 4-0 prohráváte poměrně jasně po těch dvojicích, které byly hodně špatné? Co jsi tam dělal na začátku toho utkání? No, myslím, že to nabralo tak rychlý priebeh, že jsme se ani nestihli zpamatovat, už to bylo 4-0, takže nějak řešit, co se tam stalo, bylo to špatné od začátku, neboli jsme nevyhecovaní. Jednak to počasí ovplyvnilo, že jsme připravovali kurt 2 hodiny a vlastně bez rozcvičenia jsme išli ne do toho naplno a to bylo nějaké mimo tempo. Co myslíš, že vás pak nakoplo, když vlastně z toho stavu takhle špatného už by člověk řekl, že je skoro hotovo? A vy se to ještě dokázali otočit a dokonce 5-4 vést a vypadalo to, že byste aj mohli vyhrát. Tak co vás takhle koplo, že jste šli do takového trháku? No určitě ta středná pasáž, že jsme jednoznačně vyhrali Voženku. Míšo Kolenský ukázal svou silu singlu, který myslím, že lepším výkonem porazil stupáka. No a už dále to pokračovalo, teda naša trojka zachytla v 3. setě a už myslím, že už jsme byli na hore Míjaně v Setinský. Věřil jsi vůbec za toho prvotného špatného stavu, který tam byl, že by se to ještě mohli takhle otočit, anebo už jsi byl odevzdaný a tak se jako doufal, co se vůbec bude dít? No, keď mám hovorit za seba, tak jsem tomu neveril, protože celkově se sám trápím, hodně se trápím na bod, takže už jsem neveril tomu, že bychom to mohli otočit a dokonce ještě aj zvítězit, ale remízu určitě beriem. Pak právě za toho stavu, kdy jste 5-4 dokonce vedli a kluci vlastně jak první, tak druhý set vedli v té poslední dvojce. Mrzí tě třeba, že z toho nakonec nepadnul ten úplný obrat a nevyhráli jste? Určitě to mrzí, protože remíza v podstatě pro nás nerieši nic. Zostáváme na 3. místě, bod za Vsetínom. Na to, aby jsme byli druhý, potřebujeme vyhrát v Modřicích, Vsetín prehrát v Čakovicích, takže určitě mě to mrzí, ale po tom priebehu 0-4-5-5 je dobrý výsledok. Jak jsi už sám říkal, tak vlastně příští víkend jdete do Modřic, kde na to, abyste ještě měli šanci být druhý a jít rovnou do semifinále, musíte vyhrát. Věříš si na ten zápas, anebo máš z Modřic velký respekt? Ne, právě naopak, já proti Modřicím hrám dobře, je to nejlepší klub v historii, si myslím, celkovo jsou zohraný a tam není co ztratit, člověk musí naplno, musí riskovat a buď se to podarí, alebo ne.
Tak vy, když skončíte třetí, tak vás pravděpodobně pak čeká Šacung. V případě, že by se skončili druzí, tak jdete rovnou do semifinále na toho, kdo vyleze ze souboje v setím Šacung. Jak si pak věříš na ty káočkové souboje a případně na to, že byste třeba letos s Čelákovicemi konečně si mohli zahrát to vysněné finále? No, ještě si myslím, že na tom brzo není na to premýšlet, ale celkově momentálně si až tolko neverím, jako by som chcel, ale určitě to přijde, budou to jiné zápasy, budou vyrovnanější, odpadne vložená dvojica, bude to něčím jiným určitě. Dobře, tak hodně štěstí. Děkujeme. Dobrý.